Výsledky nedělají nástroje, ale lidi. Seznamte se s těmi našimi. David. Meta Edzák, který vylaďuje kampaně tak, že září v jakékoliv analytice a nosí klientům prodeje. Terka, naše CEO, Chaos Eliminating Officer. Miluje procesy a procesy milují ji. Díky ní jedeme jako na drátkách. Zdenda Greena s Terkou založil. Dnes je náš strategický šéf a taky Excel guru, kterému říká pane 150 milionů v metě. Martin. Kouzlí u nás z Google Ads. Do obsahu se zakoukal tak moc, že se mu věnuje i v soukromí jako tvůrce. Andrea. Kdyby existovaly závody v organizovanosti, vítězka je jasná. Najde, spočítá, zařídí a sepíše cokoliv. A dá to do tabulky. Míša. Accountka a projekťačka v jednom. Díky ní nás klienti mají rádi a dokážeme dotáhnout každou kampaň. Žanet, taky manažerka. Svým projektům vládne pevnou rukou a skvělým smyslem pro humor. Tohle jsme my, Greeni.